musím zeptat, tak jako se ptám i sám sebe vždycky na začátku neděli a lidi, kteří jsou v sále, s čím sem přicházíme? Přicházíme sem proto, že je tu šance nebo jistota setkat se s živým Bohem, anebo je to zvyk, nebo je to nutnost, abychom nerozčílili své rodiče, nebo je to tradice, že babička nám o Pánu Bohu vyprávěla. A nebo si jdeme pro servis, který nějakým způsobem je typický pro neděli a prostě se to tak dělá. A nebo sem jdeme také, protože chceme něco přinést. Ne, protože se to třeba ode mě dneska očekává, ale i mezi vámi každý, kdo přijde a přinese už jenom srdci tu otázku, zda se máme rádi a zda jsme zdraví. Myslím si, že to společenství může posunout daleko dopředu. Já jsem měl možnost sledovat v televizi přednášku profesora Horáčka, takový jako talk show to bylo možná, a to byl klinický psychiatr a mluvil docela zajímavě i ve vztahu k víře. A říkal, že problém lidí v dnešní době, kromě toho, že jsou samozřejmě ty nemoci, je to, že jsme si nalajnovali život tak, jak by nám vyhovoval. Chodíme do školy, chodíme do zaměstnání, pak se někdy oženíme nebo vdáme, vybereme si zaměstnání, které se nám líbí a myslíme si, že nám přinese tolik peněz, abychom zajistili svoji rodinu. A tak nějak to jde, pak zestárneme, ale najednou zjišťujeme, že to je jinak, že musíme ty věci korigovat. A říkáme si, je to chyba moje, nebo je to chyba mé rodiny, nebo je to chyba ve světě. A to je vlastně život, takže si musíme pořád nějakým způsobem přizpůsobovat. Někdy nám to nepřijde, když letíte letadlem, že jsou po straně těch sedadel plovací vesty, i když třeba vůbec neletíte přes oceán. Ta možnost tam je. Ale my si v životě nepřipouštíme, že by to mohlo být nějak jinak, a když to přijde, tak jsme z toho špatní. A říká, že je v podstatě tou nejsilnější vlastností člověka, pokud dovede pracovat s obrovskou mírou nejistoty. A to je to, že se jako přizpůsobí. Že to je obecná vlastnost lidstva. Ten, kdo to umí, ten, kdo se přizpůsobí, takže v podstatě má vyhráno. Kdo posavat s tím vším, co jsem teď řekl, jsem taky souhlasil, když to říkal. A pak řekl jednu věc, která mě docela rozesmála. A říká, že dneska je existenciální distres, že lidi jedí prášky nebo chodí do poraden, aby se nějakým způsobem srovnali s tou psychikou. A když tam přišla otázka na to, co je to víra, tak říká, že, a je to slovo vědce, že víra je rezignace na důkaz. A to jsem nemohl přijmout. Protože víra je právě o tom, že pokud Bibli čtete o Bohu, co všechno pro nás dělá, a pak to smíte ve svém vlastním životě zažívat, a já bych mohl vyprávět dlouhé hodiny, tak to není pravda. Naopak, víra je důkaz toho, že nás Pán Bůh má rád a že je tu s námi. Tak, to jenom na úvod. Ještě kratičce. My jsme se zamýšleli v Budějovicích v tom loňském roce, když to všechno vypuklo, proč se to vlastně děje. Proč byl svět vystaven takovému neštěstí a takovým stresům a náladám, které provázejí ten covid. A vypadá to tak, že to je Pán Bůh, který využívá tu situaci a chce, abychom zachytili jeho dotyk. Asi je to málo, když slyšíme o Pánu Bohu vyprávět, asi je to málo, když slyšíme někoho o Pánu Bohu zpívat. A dokonce i některá svědectví, byť našich nejbližších, o tom, že Pán Bůh je a že nás má rád, nevedou často k tomu, aby lidé se připojili na tu stranu Pána Boha. Určitě to znáte i z vašeho blízkého okolí, že to tak je. A dokonce i s Pánem Ježíšem chodili po světě mnozí,
kteří byli udiveni jeho činy, ale dál nedošli. Tak jsme se ptali, proč? Protože každý je tím poznamenán. Byť si projde tou nemocí sám, nebo jí má v rodině. A nebo je nucen každý den dívat se na ta čísla, kolik jich je nakažených, kolik jich umírá, jak to v tom světě koluje, jak se to mění. Ta druhá otázka, která padla na podzim, když přišla ta další vlna, tak jsme si říkali, jak dlouho ještě to bude. V té první vlně jsme zažívali krásné přátelství mezi lidmi, kdy si šili roušky, pak se to různě prodávalo, rozdávalo. Byla to krásná spolupráce. Ale naponec, na podzim vyřezlo všechno to, co kdech bylo. Nechuť už se k něčemu přizpůsobovat, zase bude všechno zavřený. A tak se projevily nejenom ty dobré vlastnosti u lidí, kteří ty dobré vlastnosti mají, ale projevily se ve velké míře i ty zlé vlastnosti u lidí, kteří toho nějakým způsobem využívali. A nemusíme chodit daleko, když vám řeknu, že je termín dekultivace veřejného života a že naši nejvyšší představitelé se chovají tak, jak se chovají. V situaci, kdyby měli těm lidem říct a být příkladem v něčem pozitivním, tak je to špatně. Pak je tady hrstka těch, které to sice také poznamenává, ale kteří by neměli co unout. Je jich tak málo, jako soli. Je jich tak málo, že to jejich světlo neoslňuje, ale ukazuje na cestu, abychom nezakopli. Je jich málo. Ale díky Bohu za ně. Mluvím po vás. Takže to jediné selhání, které si můžeme připustit, je už se dál nesnažit. Tak, většinou to začíná slovíčkem, když jsme neviděli, zda přijdou děti, a protože přišli, tak já si dovolím také pro ně něco málo přečíst z této knížky. Slovíčka dětem, jejichž 19 kusků jsme přivezli, mám je v tašce, pak je nechám vzadu a jsou volně rozdávání zdarma. A chci říct, že to nejsou slovíčka jenom pro děti, když to tak na té obálce je psáno. Ale myslím si, že můžou při toše dobré vůle posloužit je to. Ty jsi můj otec, Bůh silný, je to z Žalmu 89. Milé děti, povídali jsme si, co dělá pastýř, co všechno hlídá strážce, co má na starosti král. A co to znamená, když se řekne, že Bůh je náš rad? Kdo je otec, to nemusíme příliš vysvětlovat. To zná dobře každé dítě. Bez otce a bez matky by se nikdo z nás nenarodil. Otec má na starosti rodinu. Vede ji v upřímné víře v Boha a je za ní Bohu také odpovědný. Přestože rodiče nemají někdy na určitou věc stejný názor, hledají společně nejlepší řešení pro své děti a celou rodinu. Ke všem členům rodiny by měl být otec spravedlivý. Nejen pokud jde o odměňování, ale stará se o dodržování správných zásad. Nikdy se nebojte přijít za svým otcem s jakoukoliv otázkou. Náš nebeský otec nás má rád jako své děti. Už to, že tak veliký Bůh pečuje o obyčejné lidi, jako jsme my, je skvělá věc. On o nás ví všechno, i to, co mu neřekneme. Protože se dívá do našeho srdce. Nikdy před ním nic neukryjeme. Je otcem plným lásky. Bez jeho povolení nespadne z naší hlavy ani vlas. A je s námi, když jsme smutní, i když se radujeme, i v nemocnici. Pán Bůh je ale také přísný otec. Nepřipustí, aby někdo jen tak nedodržoval jeho přikázání. Každého, kdo si to zaslouží, spravedlivě trestá. Tak tolik a já bych navázal. Nevěděl jsem, jak to tady máte s doprovodem hudebním.
zajímaj, jako lodě v mořích světa, kolik nám si držet směr. Přijdí proti vlnám spěchat, po přístavu na závěr, tak jako měla výplnit, teď vedle tebe chtěl bych jít, na cestě domů za tebou, ne naše kluky. Chtěl dnes vyřídit. A v podstatě to navazuje na to slovíčko pro ty děti, že
Pán Bůh je milující otec, ale je to také přísný otec. V Budějovicích jsme zpívali před tímto slovíčkem nebo slovem píseň z kancionálu Slavný králi pokoje. A ten pokoj, to je to, co Pán dává v té nezměněné podobě, co bychom měli nějakým způsobem my také předávat. Přečtu dvě místa z Bible, která spolu zdánlivě nesouvisí, ale v průběhu toho, co o nich budeme vyprávět, tak mi dáte za pravdu, že jsou vhodná. To první je z první Mojžíšovi ze Starého zákona, ze 7. kapitoly, a budu číst prvních 5 veršů a pak verš 15. a 16. Je řekl Hospodin Noému, vejdi ty a celý tvůj dům do archy, neboť vidím, že ty jsi v tomto pokolení jako jediný můj spravedlivý. Ze všech zvířat čistých vezmeš sebou po 7 párech, samce se samicí, ale ze zvířat, která nejsou čistá, jen po páru samce a samici. Také z nebeského ptactva po 7 párech, samce a samici, aby zůstalo naživu potomstvo na celé zemi, neboť již za 7 dní sešlu na zemi déšť, který potrvá 40 dní a 40 nocí. Smetu z povrchu země vše, co postalo, co jsem učinil. Noé udělal všechno, jak mu Hospodin přikázal. 600 let bylo Noému, když nastala potopa vody na zemi. Před vodami potopy vešel Noé a s ním jeho synové i jeho žena a ženy jeho synů do archy. A 15. a 16. verš. Vešli k Noému do archy vždy pár po páru ze všeho potomstva, v němž je duch života. Vcházeli samec a samice ze všeho tvorstva, jak mu Bůh přikázal. A Hospodin za ním zavřel. To je to první místo a druhé místo je z Nového zákona, ze Skutků. Skutky, 4. kapitola, od 33. verše. Boží moc provázela svědectví apoštolů o vzkříšení Pána Ježíše a na všech spočívala veliká milost. Nikdo mezi nimi netrpěl nouzi, neboť ti, kteří měli pole nebo domy, prodávali je a peníze, které držili, skládali apoštolům k nohám. Z toho se rozdávalo každému, jak kdo potřeboval. A z 5. kapitoly prvních 11 veršů. Také nějaký muž jménem Ananiáš a jeho manželka Safira prodali svůj pozemek. Ananiáš si však svědomím své ženy dal nějaké peníze stranou. Zbytek přinesl a položil apoštolům k nohám. Ale Petr mu řekl, Ananiáši, proč Satan ovládl tvé srdce, že jsi lhal Duchu Svatému a dal stranou část peněz za to pole? Bylo tvé a mohl jsi si je přece ponechat. A když si je prodal, mohl jsi s penězmi naložit podle svého. Jak ses mohl odhodlat k tomuto činu? Nelhal jsi lidem, ale Bohu. Když to Ananiáš uslyšel, skácel se a byl mrtev. A na všechny, kteří to slyšeli, padla velká bázeň. Mladší z bratří ho přikryli, vynesli a pohřbili. Asi po 3 hodinách vstoupila jeho žena, netušíc, co se stalo. Přece se na ně obrátil. Petr se na ní obrátil. Pověz mi, prodali jste to pole opravdu jen za tolik peněz? Ona řekla, ano, jen za tolik. Petr jí řekl, proč jste se smluvili a tak pokoušeli ducha páně? Hle, za dveřmi je slyšet kroky těch, kteří pochovali tvého muže. Ti odnesou i tebe.
a hned se skácela u jeho nohou a zemřela. Když ti mládenci vstoupili dovnitř, našli ji mrtvou. Vynesli ji a pohřbili k jejímu muži. A veliká báze padla na celou církev i na všechny, kteří o tom slyšeli. Tak to jsou dvě místa, která by nás měla nějakým způsobem dnes motivovat k tomu, abychom přemýšleli o tom, komu jsme uvěřili, komu patříme. Jako obyvatele České republiky, ale především jako křesťané. Ta první osoba, kterou zmiňujeme, je Noé. Noé znamená pokoj nebo odpočinutí v překladu. Byl to devátý v řadě potomků Adamových, syn Lámechův, a byl to vnuk Metazelemův. Ten měl 969 let, když umřel. Pro nás jsou to nepředstavitelná čísla, ale tehdy to tak bylo, až potom Pán Bůh snížil ten průměrný věk. V Biblii se píše o tom, že žil v době téměř všeobecného odpadnutí od Boha. Jak píše profesor Novotný ve svém slovníku. Víte, že to nebylo tak dlouho od té doby, co odešli Adam s Evou z ráje. A je tu napsáno téměř všeobecné odpadnutí od Boha. Někdy si myslím, když poslouchám zprávy anebo rozhovory některých lidí mezi sebou, že to je docela podobná ilustrace té dnešní době. A proto se Bůh rozhoduje zničit lidské pohlaví. Ale je tu někdo, kdo má razítko a punc spravedlnosti. A je to Noé. To, že vyhovuje Pánu Bohu jeho způsob života, je obsažené v té větě chodící ustavičně s Bohem. No a čím je známý ten Noé ještě? Že stavil archu. Archu nebo loď, v které přetrvali její nájemníci tu slavnou potopu. Archu stavěl na kopci, což nevíme, jestli tenkrát byla pravda, že se mu všichni smáli, jak to slyšíme pod Vericha s horníčkem. Nicméně, když jsme u těch čísel, abyste si to zapamatovali, stavěli 120 let. Stavěli z dříví gofer, což byla nějaký cipřiš nebo smolnatá borovice, tak aby na té hladině se udržela dobře. A potopa trvala 190 dní, takže přes půl roku. Pravda, tenkrát nemuseli mít roušky, ale i tak si myslíme, že to byla velká oběť. Aby se tam nejenom všichni vešli, ale aby tam také bylo dostatek potravy, které tam Noé musel dát, aby vydrželi. Nejenom, že Noé chodil ustavičně s Bohem, ale když čteme všechna ta nařízení, jak má být, protože byla třípatrová ta archa, takže jich stane dlouho, aby tam byly místa pro tu potravu a pro ta zvířata, pro lidi. A vždycky tam je bytička pod tím odstavcem, jak mu Bůh přikázal. Je to důležité, pamatujeme si tuto větu, protože ještě budeme dneska potřebovat. A to nejkrásnější, co mě vždycky úplně dojímá, je ta poslední věta, kterou jsem četl z toho starého zákona. A Hospodin za ním zavřel. A třeba sestry, nevím, jestli si vzpomínáte, když jste byli malí, a děti to vidí i dneska, když jste šli spát, jak maminka vždycky vzala deku a byla mi dala ke krku. Říká, dobře se vyspí. A to bylo poslední, nebo třeba něco dělala moje mamka v kuchyni, tam se svítilo, tak zavřela dveře, aby nerušila. Hospodin za ním zavřel. Ale Pán Bůh toho nakonec litoval. Přišlo mu to příliš kruté a tvrdé. A proto udělal s lidem smlouvu, že už nikdy nezpůsobí potopu ke zkáze všeho tvorstva. A na důkaz toho máme na obloze duhu. Je to zapsáno v 1. Mojžíšově 9. kapitole 13. verši. Položil jsem na oblak duhu, aby byla znamením smlouvy mezi mnou a zemí. Ta druhá osoba, která je Pánu Bohu velice blízká, ale už za časů Pána Ježíše, byl Lazar.
Vy určitě znáte ten příběh, jak byl Pán Ježíš na cestách se svými učedníky a doneslo se mu, že Lazar je nemocný, a tak jako ho prosili, aby ho přišel navštívit a aby mu pomohl. Pokud máte před očima vykýsmáci mapku, tak bydlel v Betánii, tam se odehrávalo hodně akcí. Na východním úpatí Olivetské hory, kde se teda Pán Ježíš několikrát i modlil za Izrael, za Jeruzalém, asi 3 kilometry od Jeruzaléma. A bydlel tam se 2 staršími sestrami, s Marií a s Martou. Marta byla taková ta pečlivá, co vše dotírala prach a snažila se, aby bylo všechno tip-top. A Marie to brala všechno srdcem, a tak když Pán Ježíš přišel na návštěvu, mám to zapsáno také v jedné té příhodě, tak si sedla k jeho nohám a poslouchala, co říká. A Marta to viděla a říkala, Pánu Ježíši, no to nemyslí vážně, tak já se tady snažím, aby to bylo všechno připraveno, a ona nedělá nic. A překvapivě přišla ta odpověď, která možná překvapí i dnes mnohé, a Pán Ježíš říká, ale Marie vybrala to správně, protože já tady nebudu pořád s vámi, ale uklízet můžeš klidně i potom. Pán Ježíš dorazí do Betánie pozdě, z našeho pohledu. Lazar je pohřben v hrobě a podle té tehdejší filozofie 3 dny po smrti každého člověka ta duše ještě nějakým způsobem pobývala u toho mrtvého těla a pak teda 4. den, protože se tělo začalo rozkládat, tak to po okolí těla opustilo. A Pán Ježíš přichází 4. den. Tak mu to všichni vyčítali. I ta Marta mu zase říká, pane, kdybys přišel dřív, tak mohlo být všechno jinak. Jsi se opozdil. A Pán Ježíš nedělá ze sebe Boha. Ale modlí se k Otci a prosí ho, aby mu dal sílu, aby mohl Lazara vzkřísit. On tu moc měl, ale přesto se především modlí Hospodin. A Hospodin mu to umožní. A Lazar vychází ven, zabalen v ty různé obvazy. A je to obrovský zázrak. Ten příběh o Lazarovi znají mnozí nevěřící. A přesto, bratři a sestry, i tento zázrak mnohým oči neotevřel. Ale my to tady máme jako 2 příklady lidí, kteří byli skutečně Hospodinovi blízko a které Pán Bůh miloval i prostřednictvím Pána Ježíše. Můžeme říct, že to byla láska až za hrob. Tak to jsou 2 místa, která hovoří o tom, že Pán Bůh člověka miluje. Že s ním má myšlení o pokoji a že chce mu dát všechno potřebné. Máme tam různé přirovnání o včelách, o mravencích, že nemáme pečovat, protože Pán Bůh podívá i plevel krásnými květy. Už jenom taková malinká odbočka. Zkuste si uříznout doma růži. Ale my jsme říkali, že Pán Bůh není jenom laskavým otcem, ale že je také žárlivým otcem. A tak jsou tady dnes pro vás 2 příběhy. A ten první se týká muže, který se jmenuje Uza. Byla to doba, kdy králem Izraeli byl David. A ta truhla smlouvy byla pořád přítomna buď v chrámu, nebo byla někde uložena. A v tom konkrétním čase, o kterém hovoříme, nebo bych chtěl hovořit, byla po 20 let v domě toho Uzy, kterého se jmenoval. A truhla úmluvy byla z akácie, byla také dřevěné dílo, ale bylo samozřejmě značně menší. To, co je na ní zajímavé, že v ní byly uloženy 2 desky zákona, desatera. A když se vracím k těm dveřím, kdy Pán Bůh zavíral za Noem, tak musíme říct, že i ty desky zákona kamenné jsou psány
vlastní rukou Hospodina. Zevně i uvnitř byla pobyta zlatými plechy, výkosevěma cheruby, anděly, a byla uložena nejčastěji v nejsvětější části svatyně. Odtud ji Izraelci vynášeli při zvláštních příležitostech. Na cestě pouští, při přechodu přes Jordán, při dobývání Jericha a podobně. A teď je ta situace, že se ta schrána stěhuje zase do Jeruzaléma. Krásný obrázek, davy lidí, vojáci na koních, David jako král. Přijdou k Uzovi, kde bydlel, vezmou chrámu a naloží na nějaký vozík z koli a je nějakým způsobem dopravována směrem do Jeruzalému. Když si nedáte věci do souvislostí a nebudete číst v širším kontextu, tak na tom není nic nenormálního. Dneska byste udělali to samý, s nějakou těžkou almarou dřevěnou byste určitě necestovali na zádech nebo jinak, ale dali byste jít do auta nebo někam na vůz. A teď se stalo, že jeli tehdy těmi cestami, které tam měli, a ta cesta se mírně zatáčela, a teď ta schrána se nahnula a vypadalo to, že z toho vozu spadne. A ten Uza, který byl nejblíž, přeskočil a chtěl ji zachytit, aby nespadla. Tak co bychom udělali my, bratři a sestry? Nechali bychom ji žuchnout, anebo by se snažili nějakým způsobem ji zachránit? Já myslím, že bychom se snažili, že bychom ani v ten moment nepřemýšleli, ale tak drahocenný náklad, že by nám ho bylo líto, tak bychom se snažili ho nějak zachovat. A představte si, že Hospodin toho kusu zabil. Hospodin splanul proti Uzovi hněvem. Bůh ho tam pro neúctu zabil a on tam při boží schráně zemřel. Když byste četli v těch kapitolách před tímto příběhem, tak byste zjistili, že Hospodin si vymínil, aby ta Hospodinova truhla byla nesena těmi, kteří se o ní starají. Ale oni si to zjednodušili, tak ji vezli. Přišel trest, protože jen nejvyšší kněz jí mohl otevřít a jen levitové, nebo ti nejvyšší, co tam byli kněží, měli k ní přístup a mohli se jí dotýkat, ale ne nějaký Uza. Takže když to v tom kontextu pochopíte, tak pán Bůh řekl ano, byla tam určitá snaha, ale ten člověk neměl pověření. Je to možná kruté. Ano, možná to bylo kruté. Měl to David vědět, přeci věděl, co bylo nařízeno, jak se přenáší truhla. Žijeme v době covidové a může se stát, že nám pán Bůh vezme někoho blízkého. V pátek s ním ještě jste a v pondělí už mu nemáte co říct, protože není. Je to kruté? Z našeho pohledu možná ano. Z našeho křesťanského pohledu si můžeme říci, je u Pána Boha, je mi to líto, že už tu není, ale Pán Bůh ho má u sebe. Vždycky záleží na úhlu pohledu, ale tady to Uza odnesl. Neúctivě se dotkl posvátného předmětu. A třeba sestry, je to trošku zpráva i pro nás, abychom dávali pozor na to, co děláme a jak děláme. Protože někdy o mnoho nejde, ale někdy jsou to zásadní věci. A to poslední jsme si četli, Ananiáš a Zafira. Ten příběh začíná také nějaký muž, takže to může být kdokoliv z nás třeba. A jeho manželka. Tenkrát to tak bylo, že ti, kteří vstoupili do církve, do toho společenství, tak co měli a chtěli dát církvi, tak jim dali k dispozici. Zase na oplátku, když potřebovali, tak jim zase apoštolové ty potřebné peníze dali nebo to zakoupili.
Ale tyhle ti dva se nějakým způsobem snažili zajistit i v tom společenství. A pak si dali něco stranou. Bratře a sestry, možná by to nebylo až tak, kdyby přišla ta otázka a dali jste všechno. Mám toho kdyby. A kdyby Ananiáš řekl, to jsem ale trupa. Takhle to znesvětit celé to jednání. A ty peníze kdyby dodal. Ale oni tvrdí, že to tak bylo. Že víc neměli a že si nic na stranu nedali. A tak je Pán Bůh potrestá. Potrestá je nejvyšším trestem. No, že by dneska dostali podmínku, nebo... Pán Bůh je zabil. Hospodin vidí do našeho srdce a zná naše pohnutky ještě dříve, než je vyškneme. A to platí stejně pro nás, pro jednotlivce, jako pro církev, pro rodiny. Pokud máme bratře a sestry poopravovat daná rozhodnutí vůči Bohu tímto způsobem, tak musíme počítat s tím, že se nám to může vymstít. A může přijít i ten nejvyšší trest. Tak, máme obě stránky našeho milujícího Otce a je na nás, jak se zachováme. A já bych přidal ty dvě slíbené písně ještě.
láska boží je jak živá koní. Ježík Bible je pevně krásný malý. Už se odkoupit to ještě po srdce. Když se mi vírou nere zhrudí. Stejně jako v loni.